Zdravím vás lidičky u nějaký recenze zase na nějakou hru, tentokrát to bude Military Conflict Vietnam. Ještě než začne samotná recenze, tak bych se tady podíval na stránku na Steam obchodě. Ta hra stojí 13 euro, což vás zajímá asi nejvíc a můžeme se tady jenom podívat tak nějak na tu hlavní stránku. Hra s předběžným přístupem, což je v dnešní době na Steamu standard, ale ty vývojáři se o tu hru starají za tu dobu, co to hrajem, což bych řekl, že už je skoro nějaký půl rok, tak opravdu tam přidali asi dvě nebo tři mapy, spoustu zbraní, Australany tam přidali novou jakoby klasu nebo stranu, nebo jak to říct, a furt něco přidávají, furt něco opravujou, přidávají textury, přidávají lepší mířidla, aby to bylo víc reálný. No prostě starají se o to, to je super. Jo, máme tady napsáno, že ještě do budoucna nás čeká nějaký push mod, survival v kooperaci, zombie mod v kooperaci a kampaň v kooperaci. A DLCčka Rhodesia, což jako v okamžitě, jak jsem tam viděl, že tam bude i DLCčko z Rhodesie, já to musel mít, to prostě nešlo odolat. A tady máme ještě nějaké duhové herbicidy, což bude teda nějaká hororová asi nějaká část s agentem Orange, který všichni znáte z Vietnamu, že se používal na vlastně ten postřik té džungle, aby jednoduše řečeno opadaly listy, že jo, z těch stromů, aby to zabilo tu přírodu, dejme tomu, a aby viděli, kudy ten Vietcong chodí. No, jednoduše řečeno, nějaký člověk, který víc rozumí Vietnamu, by mě asi doplnil líp, ale vám to stačí takhle, bych řekl. Více jak 100 zbraní, ano, opravdu tam je hodně zbraní. 10 ikonických map, už je tam aktuálně 16 map a další blablabla, bla, bla, to si můžete přečíst. Nás zajímá ale samotná hra, kterou máme z děs. Jsem tady teďka právě na těch mapách, ale když se podíváme do hlavního menu, máme tady možnost fight, tady ten personál, to znamená, že si můžeme upravit nějakým způsobem postavu, podívat se na statistiky, na nějaký trofeje, a když otevřeme achievementy, to se nám otevřou normálně achievementy na Steamu. Mimochodem vidíte, že jsem 53. z 12 000 hráčů. Takže kdo jiný než já by měl tohle dělat recenzi, že? Ne, jako... Nejde zase tak těžký být takhle nahoře, když tomu dáte trošku času a snahy. Vy dostáváte vlastně takhle různé odznaky za nějaký různý věci, co tam splníte, jestli tady všechny karty jste nazbírali, 5 objektivů jste ubránili, 5 přátel jste ošetřili, různě, prostě takhle máte tady ty odznaky. A postupem času by tady měly přibýt teda ještě nějaký odměny nebo nějaký odznaky za ty zbraně. Můžete se tady upravovat loadout. Tady bych se asi na chvilku zasek, jako co se týče zbraní, ale necháme to na tréninkovou misi, kterou ukážu za chvíli, kde jsou všechny ty zbraně, co jsou ve hře, vidět. Já tady jenom ukážu, že je možnost si vlastně tady upravovat uniformu a vzhled, tak nějak do nějaký míry. Momentálně v téhle verzi ještě tady nejdu upravovat jakože vlasy, dají se tady dát aspoň tak na nějaký brýle nebo sluneční brýle. Můžete si tady udělat jako face paint, že od maskování na držku, skrt, jednoduše řečeno, jaký budete chtít. To už asi záleží na vás, jestli to chcete nebo ne. Můžete si tady vybrat různé čepice, šátky, klobouky, barety, hodně baretů. Máte tady i takovýhle zajímavý klobouky australský a nebo takovýhle klobouk výcvikovýho instruktora, bych řekl. A nevím, proč tady nejsou teďka helmy, já mám možná nějakou špatnou klasu. Medic. Jo, a za medika třeba OK, tak tady už můžete si vzít i helmu. Nevím, proč to není za toho assaulta. Bývávalo to tam taky. Nevím, co s tím vyvádí. A co se týče maskáčů, tak to bych asi nejlíp ukázal na inženýrovi, si myslím. Jo. Takže máte tady buď to takhle klasický olivy. Máte tady Tiger Stripy, Duck Huntry, ERDLka a tady ty ARVN vlastně maskáče, no, který vypadají jak mráčky, který máte z druhé strany na helmě, jakoby na potahu helmy z Vietnamu. Zase to úplně zamotal, ale chápeme se. Jinak se tady můžete ještě rukávy vybrat, dokonce i rukavice, koukám, že se tady můžete vybrat, to jsem ani nevěděl, to asi přidali teprve nedávno. Docela zajímavý, to jsem fakt nevěděl a to
to je zatím všechno. Dobrý, tak ty rukavice, to je pro mě novinka. To jsem ani nikde nečet, že by to přidávali. Dobrá, než začneme nějakým způsobem si tu hru vyzkoušíme, tak ještě tady dám tréninkovou misi, která je zajímavá tím, že v tréninkové misi se nám nachází zbrojnice. Takže si projdeme všechny zbraně ve hře. To by vás mohlo zajímat, ne? Protože zbraně máme všichni rádi. A tady jich je opravdu moc. Neřekl bych hodně, prostě moc. Jedna zbraní, ze zbraní třeba je tady kuše rovnou na začátku. Ano, montaňářská kuše, no. S tuhle zbraní se jen tak ve hře nesetkáte. Vím, že to je v Gun Gameu, že vám jí to občas hodí, ale nemůžete si ji jakoby za žádnou roli ani za žádnou stranu vzít. Nevadí. No, tak tady máme střelnici. A jak vidíte, těch zbraní je tady opravdu od támhle tuď až pod sem. A ty stoly jsou plný. Takže se tady tak nějak podíváme. Nebudu ty zbraně zkoušet, to bychom tady byli rok, ale aspoň takhle. Jo, máme tady nějaký Nagant, P38, další různý pistole, Tokarev, Makarov, Mauser C96. Tady máme různý pistole s tlumičem, ať už jo, americkou, třeba tady nějakou, máme tady Veleroda, máme tady Walter PPK. Máme tady prostě všechno, různý revolvery, Smith & Wesson. Mimochodem, když já teďka nevím, jakým tím revolverem musíte udělat achievement, ale musíte opravdu one shot, one kill udělat na celý zásobník a nesmíte přebít. Zajímavý achievement, ale mám ho. A nebo tady máte tady ten Baby Browning. S tím taky udělat jako ten achievement byl docela zajímavý. Tam asi musíte zabít snad 100 lidí s tím. Máme tady takovýhle PDVčka, máme tady náš český vzor 61 Škorpík. Mac 10 naprosto top zbraň v téhle hře. Tady máme už samopaly. Jo, je tady i pumpička česká, vzor 23. Luxus. A s tou se hraje zrovna dobře. Jo, tady nebudu to tady i vyjmenovávat, nějaký Thompsony, máme tady Uzi. Pumpičky, olejničky teda. Jo, MP40, tady různý ty australský zbraně, které jsem nedávno přidali. Sturmgewehry. Milion druhů kalašníkovů. Máme tady i vzor 58 samozřejmě. Máme tady L1A1. Sterlingy, Stonery tady máme ve všech různých variantách, Barry, M16 nebo různý XMK v různých variantách, s optikou, s tlumičem, maskovanou, prostě všechno. Tady máme různý doplňky pro nějaký různý klasy. Pokud třeba hrajete za inženýra, tak si můžete vybrat nějaký raketomet, plamenomet, pokud hrajete, nebo granátomet, pokud hrajete za snajpera, tak má flare gunu, která vlastně, když ji někam střelíte, tak to označí nepřátelský hráče v okolí, něco podobného jako, dejme tomu, dron jako v jiných hrách, tak, nebo UAVčko, že jo, tak to funguje tady ta světlice takhle. Máme tady různý nášlapný miny, granáty, molotovy, dalekohledy fungují vlastně na napalm strike. Jo, takže pokud někde dalekohledem označím, hodí to tam napalm. Super věc. Co tady ještě máme? Lékárničky, takže pokud máte, hrajete za medika, můžete takhle házet kamarádům lékárničky. Pokud hrajete za kulomečíka, můžete tady zase emoboxy házet kámošům. Asi chápete, prostě každá klasa má něco speciálního, kromě Assaulta. Assault má tu výhodu, že můžete házet dva ruční granáty podle svého výběru. Plynové masky samozřejmě slouží kvůli tomu, abyste se nedusili v nějakých dýmovnicích a tak dále. To asi potom byste pochopili sami z té hry, ale opravdu je to tak, jak by to mělo být, každá klasa má něco svýho. Tady máme kulomety M60, buď to se zásobníkem, nebo jenom s pásem. Máme tady dokonce i Stereo Browninga, takovýho custom bara s dlouhým zásobníkem, různý stonery, brokovnice, naprosto boží věc na mapu, ambasáda, tam hodně využijete brokovnici. Máme tady odstřelovačky, ať už zase nějaký SVDčko moderní, tak třeba i že jo, Kar 98. Nebo tady máme třeba M16 s optikou a různý M14 s optikou, nebo třeba Springfielda, hodně retro věc s optikou. A tady máme ty samé opakovačky bez optiky, plus je tady třeba nějaký SKSko. Jsou tady takhle karabiny, ať už M1 nebo M2. A ještě takhle sogácký upolovaný verze M1, M2. No,
Dalo by se říct, že to je asi všechno z těch zbraní, jenom ještě tady nahoře ukážu, že jsou tady i různý jako ruční zbraně, tím myslím nože a podobně. Jo, máme tady takhle třeba nějaký srp, bajonet, mačetu, jiný bajonet. Asi všichni chápeme. A včera jsem tady objevil nějaký takovýhle jako easter egg, když jsem tady blbnul. Protože když kdo mě znáte, tak ne, tak už to tady není. Včera tady z nějakého důvodu byl raketomet nahoře. To je jedno. Takže, exit game, asi jste pochopili, že tady těch zbraní a ty možnosti customizace je hrozně, ale hrozně moc. Pokud dáme fight, tak vy se samozřejmě v tom multiplayeru můžete přidat na jakýkoliv server. Hráčů je tu bohužel hrozně málo a to podle mě si ta hra nezaslouží. Jako ta hra je boží. Pokud máte rádi Counter-Strike, pokud máte rádi Rising Storm Vietnam, který dneska už je prostě špatný, a podobné hry, tak tohle je taková kombinace prostě tohohle všeho v jednom. Takový realističtější Counter-Strike. OK. Nechce se mi teďka připojovat na server, tak já tady dám... Co dám? Single player, dám tady proti botu a vybereme nějakou mapu. Já mám nejradši ambasádu, to je prostě moje number one, numero uno mapa. Zkusíme si takhle jednu hru proti botům, nebo třeba ani ne celou, aby ta recenze zase neměla kdo ví jak dlouho. A uvidíte sami, jestli vás to bude zajímat nebo ne. Samozřejmě vyberete si stranu, tady máte zase možnost si vybrat zbraně. Co se týče téhle mapy, tak já tady nejradši hraju za nějakého medika nebo někoho, kdo má ty PDVčka. A používám meka 10 bez tlumiče. Za mě je top. Takže dám deploy, dám tady hlasování, což je další výhoda téhle hry. Během té hry můžete dát hlasovat o čemkoliv. O změně mapy, o změně módu, o změně toho, jestli se tam přidají boti, nebo se úplně odstraní boti. Takže nemusíte řešit, na jaký server se připojujete, co tam aktuálně je. Ale můžete si odhlasovat vlastně, co chcete vyhrát. Pokud vám to schválí ostatní hráči, nebo pokud tam jste sami, tak je to paráda. Já tady teda dám takhle bot menu, enable bots a dám fill bot teams. Což znamená, že naplníme, že jo, ty týmy botama a z nějakého důvodu zase zmizely a už tu zase jsou. Jak vidíte, je nás tady docela dost. Já se obávám, že možná přes tu hru nebudu slyšet, teďka jak se bude střílet. Ale naším úkolem tady v tom team deathmatchi je prostě zabít jich víc, než oni zabijou nás. Easy. Takže jeden mrtvej. Tady tu šel jenom jeden. Jo, můžete si nastavit i obtížnost těch botů, protože pokud by vám přišli moc easy, tak si tam můžete dát prostě jakoukoliv obtížnost, což ukážu. Dáme bot menu, change bot, tady obtížnost. A máte tady od nějaký trénink až po very hard, nebo dokonce Vietnam, který je hodně brutální. Nevím, na co to je nastavený ani teďka popravdě, nechám to, jak to je. Tady ta mapa je taková, že se tady nevíc bojuje prostě na těch schodištích. Bráníte ambasádu, že jo. Kdo z vás třeba viděl na pivo do první linie, tak na konci tam tady ta ambasáda byla taky. Takže taková fajn reference i. No, dávají mě i boti. Asi nebudou úplně na easy nebo na trénink, bych řekl. Ale na Vietnam taky ne, to se pak nedá hrát, to už mám odzkoušený. Jo, i takhle pokud si chcete zaspomínat na nějaký starý Counter-Strike, který vlastně byl primárně i žil single player, kdo neměl tenkrát internet. Většina z nás, když hráli Counter-Strike, tak ještě internet neměli a hráli jsme to proti botu. Tady jich je hodně, tady jich je moc. Tam nikdo nebyl. Jo, tady se teďka třeba dusím, protože nemám tu novou masku. Victory? Dobře, já. Jak to, že tam bylo Victory? Ono to možná bylo nějak nastavený na jenom na 30 úmrtí, nevím. No, každopádně jste pochopili, jak se ta hra hraje. Víc tady asi nemá smysl ukazovat. Je to klasická střílečka, klasický FPS, klasická jej Counter-Strike styl. S tím, že tady nemáte žádný barevný krabiny, vohyznosti, skiny. Ale máte tady prostě takhle, dejme tomu fakt historicky přesně brutální množství zbraní, uniform a všeho.
kdo má rád Vietnam, kupujte. Kdo má rád Counter-Strike, ale štvou ho tam ty kraviny, kupujte. Teď ta hra si to zaslouží, hraje to hrozně málo hráčů a je to škoda. Nestojí to tolik, stojí to 12 nebo kolik, 13 euro. 12,90 tam bylo, tuším, že můžeme se kouknout. No jasně, 12,99, 13 eček prostě, není to moc peněz. Běžte do toho, je to super, ať máme s kým hrát. Kdo by chtěl, může napsat komentář a přidat se k nám. Já bych vás pozval na náš Discord a můžete hrát s náma, když to zrovna hrát budem. Nebo samozřejmě můžete hrát mezi sebou, že jo, v rámci toho Darkomu, toho našeho klanu. Dobrý, 15-minutová recenze bych řekl, že stačila. Takže se mějte, kupte tu hru a u dalšího videa. Nazdar.